Ukažte, kdo má jedničku. Já mám jedničku. Maminka! Ale trošičku krve vám bude chutnat. Začíná to tady vonět. Ruce, pojď, rukama. Máš ruce. Takovýhle si pamatuju z hlavního nádraží, tam je měli taky. Ukvátem, ale. Hezký dobrý večer, vážení televizní diváci. Vítejte v soutěži, kde hlavní roli hraje čas. V soutěži, kde má každý tým 30 minut na uvaření svého vlastního receptu. A ten tým, který svůj vlastní recept uvaří lépe, od nás dostává 10 000 korun a postupuje do dalšího duelu. Ani dnes nechybí náš hodnotící kuchař Radek Jakubec. Ahoj, Ráďo. Ahoj, dobrý večer. Jak jste se mohli přesvědčit v minulém kole, i když uvaříte docela dobré jídlo, tak stačí jedna malinkatá chyba k tomu, abyste nepostoupili. Zábavná a šíleně rychlá kulinářská show Kolotoč v kuchyni právě začíná. Vařili jste už spolu nebo ještě ne? Zkoušeli jsme to určitě. Červení, já koukám, že jste úplně v klidu, tam takový lehárko, pohoda. Ale zatím není co říct. A střídáte se s Radkem. Ruce pryč. V minulém díle vyhrál tým červených Koprníci z Koprníku a přichází Koprníci červení. A máme tady další modrý tým a tím jsou Javorky. Javorky, pojďte ke mně, já vás zdravím. Ahoj. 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 Hned se vás zeptám, odkud jste? Ústí nad Labem. Jičín. Ústí nad Labem. A znáte se mezi sebou? To je naše maminka, že jo. Vy jste rodina. Jak jste připraveni na dnešek? Výborně. No tak uvidíme. Já vás teď poprosím, abyste si sedli na vaši střídačku a dívejte se dobře na to, jak dnes budou vařit červení. My jsme sem dnes přijížděli docela nervózní. Byl takový zvláštní pocit. Červení, jak jste se připravili na dnešek? A jo, docela jo. Samozřejmě hlavně připravili. Vyspali. Dneska jsme nastupovali s lepšíma pocitama. Byli jsme hlavně víc připravení, už jsme trošku věděli, kam máme šáhnout. Trénovali jste? Trénovali, zkoušeli. No, nějaký to masíčko proběhlo. No. Proběhly, dobrá, no. Tak uvidíme, co to bude dnes. Dám vám na výběr panenské medailonky se špenátovými lívanečky přelité smetanovo-sírovou omáčkou. Druhý recept paella. A třetí, vepřové medailonky na hříbkách s rozpečeným bramborem. Takže poraďte se, co to bude. Jednička. Jedničku. Jedničku, panenské medailonky se špenátovými lívanečky přelité smetanovo-sírovou omáčkou. Mm-hmm. Panenka s lívanečky byla rozhodně jasná volba všech. Měli jsme to vyzkoušený už minimálně jednou, sice dřív, ale prostě to jídlo vaříme poměrně doma třeba častěji než normální jídla. Spouštím časomíru právě teď. Pojďte, vyberte si pořadí, ukažte, kdo má jedničku. Jdeme. Dima. Můžu mluvit kompletně k celému týmu. Mrzelo by mě, kdyby jsem seděl a pak přišel už hotový věci, kterou prostě nevidím. Tak Dimo, běž, utíkej a můžeš vybírat všechny potraviny, které potřebuješ. Co potřebuješ na panenské medailonky se špenátovými lívanečky přelité hlavně smetanovou sírovou omáčkou? Povídej. Hlavně mouku. Tak, potřebuji najít někde kypřicí prášek. Zbývá ti minuta a 20 vteřin. Tak, potřebuji hladkou mouku. To máme baby špenát aspoň. Zbývá ti jedna minuta. Jeď, šup, šup. Minule jsem byl v menším tempu, protože byl ten stres, ale teďka už jsem věděl, jak to dopadá, takže tím pádem jsem nasadil větší tempo. Dimo, ano? Pojď, lítej, toč to, kolotoč kuchyni jede. Jedu, jedu. 30 vteřin. Panenské medailonky se špenátovými lívanečky, přelité smetanovo-sírovou omáčkou. Hledám sír. No, 18 vteřin. Ještě něco? Určitě olej. Sůl, peps máš? Sůl, peps mám. Co potřebuješ ještě? Nějaký blinky tady máš, 10 vteřin. 4, 3, 2, 1, teď konec. Dobrá, no. Příště si opravdu berte jenom to, co opravdu potřebujete. Jo, to by si se mohl přinést taky celou lednici za chvilku. Ale a to je na něboj pravidle. Já chtěl jsem takhle přinést celou krásně lednici, postavit vedle sebe a rád vařím z ledničky, co Bůh dal. A tak se zase uklidníme. Ano, vařím doma prostě z ledničky rovnou. Co je v lednici, tak to použiju.
Co všechno máš? Máš panenku. Mám panenku, mám vejce. Smetanu na vaření. Smetanu máš tady. Sýr. Tady. Nějakou dám. Špenátový protlak. Není, uděláš si to. Jasně. Udělám. Mléko, vejce. Hlavička česneků. Hladkou mouku máš. Prášek do pečiva si vzal. Olej, sůl, pepř. No, mohl jsem vzít lepší sýr. Ale to je prostě už takový maličkosti. Můžeme jít na to? Ale můžem. Spouštím časomíru teď. Máš 8 minut, Dimo. Mm-hmm. Tak, modří, jak se vám tady líbí? Krásný. Zatím tady krásný. Tam to bude horší. Až bude vzpomínat, co je pod receptu, to bude horší. Toho se taky bojíme. Hlavně se neřízně, prosím tě. To nevadí. No. Ale trošičku krve vám bude chutnat. To byla jenom legrace. Když jsou prostě měli do mě prostě takový, jestli se říznu a jestli budem chutnat krev, přece k masu to patří. Dimo, no. Jaký je postup, povídej. Hele, dám tam špenátu, míchám lívance, nechám trošičku aspoň odležet. Takže špenát dáš tam takhle mouku, jo? No, tak. A do toho ještě ten kypřící prášek. Mm-hmm. Tam dáváš mlíko. Takže sypeme přiměřeně. Hele, přiměřeně od oka. Já nejsem na receptury. Panenku budete dělat na pánvičce nebo v troubě? Hele, na pánvičce, to jsou medailonky, jenom zhruba, plus minus. Na jednu stranu, na druhou stranu a hnedka pryč, aby to bylo krásnější šťavnatý. Zbývá ti 5 minut a 45 vteřin. Chtěl jsi jít dneska jako první nebo ne? Asi jo, já rád do toho kecám všem. Na Dimovo mluvení už jsme úplně zvyklí, takže víme, že on prostě koučuje, jede si svoje. Hlavně nám to i pomáhá, než nás to znervozňuje. Nejhorší je to, že pak budu tam, nebudu slyšet, nevím, co dělají, dělá můj tým, nic. To je pak je nejhorší. Česneček přijde do... Do špenátu, do špenátu, jo? Mhm. Nechceš si rozpálit pánvičku? Hele, to musí dělat až ten druhý, aspoň chvilku, aby si prášek tě šel trochu nahoru. Kolik toho síru budeš strouhat? Hele, celý? Ne. To je škoda. Jenom na ozdobu? Hele, položíš lehce lívance, pak jich přeleješ prostě tady tou sírovou omáčkou a na to položíš krásně medailonky. To může být dobrý. 2,5 minuty ti zbývá. No super. Co budeš dělat s tím špenátem? No, ten je v těch lívancech už. Už tam je? Proč já jsem nebudu hledat protlák? A když je protlák, určitě je zmražený. To by nevstihl sem rozmrazit. Mm-hmm. Přesně tak, ten je zmražený. A už bychom to zavařili úplně sami sobě. A přece nebudu svýmu týmu podkopávat nohy. Tak jsem si poradil tím, že jsem vzal sírovej. Tím pádem už nemusím jakoby rozmrazovat. Minuta a 33 vteřin, Dimo. Bez problém. Takže jsi spokojený s tím, co tady teď předvedeš? Ale já jsem s sebou vždycky spokojený. Když tak si vynadám jenom sám sobě. To je krásný optimismus. No. Ano, stává se, že jsem se sebou nespokojený, ale za to si vlastně můžu sám. Chtěli jste tenhle ten recept? Ale možná já jsem chtěl taky panenku, ale spíš plněnou, hnívou. Já mám rád všechno rád, takový spíš hnívový. Vybíráme jídla tak, aby to šlo nahoru. Prostě každý tým může být ještě lepší. Minule jsme dělali z jednoduššího receptu, aby jsme si ošahali. Teď jsme dali nějakou laťku, už o něco víš. Třeba přijde k tomu, aby jsme už šli dál. No, zbývá ti 44 vteřin, 43. Tak začneme pomaličku dělat lívance. 30 vteřin, Dimo. Hala, klidek. Zapnu jim. To děláš dobře, vybíráš si dobře. 10 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1. Předáváš štafetu. A kdo pak nám jde? Alessia. Když jsem dneska přišla, už jsem byla mnohem jistější, už to nebylo takový, kuchyň už jsem měla vyzkoušenou a hlavně s tím receptem jsem si byla mnohem jistější, že jako ho opravdu dáme. Špenát je zamíchaný na špenátové lívance, už máš to roztopený. Měl toho dost připravenýho, akorát mě vyděsil ten cír na pánvi, ten tam neměl co dělat. Jenom podlej smetanu a nech to bejt. Dobře, jak řekneš. No a začni lívanečkama. Mě rozhodil tím, že mi jako zase kibicoval, že to mám dolejt tou smetanou, což jsem samozřejmě neměla dělat. Měla jsem nejdřív prostě nalejt smetanu a potom tam hodit ten cír, aby se krásně rozpustil a nebyly tam ty hrudky. Je to dobrý? Syrový moc ne. Určitě s lívanečkama jsem začala brzo, protože ty lívanečky chvilku trvají, hlavně jsem je nechtěla dělat z prutka a nevěděla jsem prostě, jak rychle se mi udělají, aby bylo hlavně dostatek porcí. Malinký lívanečky. Malinkatý, ono to bude vypadat líp. No.
a bude se to ale i ale musí být to krásný prostě. Lívanečky jsem dávala ano do nerozpáleného oleje, samozřejmě měl být rozpálený, ale v tu chvíli už prostě, když to tam bylo a všimla jsem si toho, tak už se s tím nedalo nic dělat a ty další si myslím, že byly mnohem lepší. Tak dáme 6, to stačí, ať se nám to zase nepřipálí a krásně propeče. Dej tam co nejvíc, co tam půjde prostě nějak. Těsto bylo trošku takový jako míň bez soli, že jo, ta sůl tam chyběla, ale to jsem snad zachránila na té pánvi, že jsem to dosolila. Zatím stíhají snad a jsou v klidu, to je zvláštní. Ale co ten sýr? Už to máme naskoušený jednou aspoň. Ten sýr ještě bude chvíli trvat. To, že jsem hodil sýr na pánvičku, nechal ji roztejkávat a pak až dolejvali jsme smetanu, mělo by to být obráceně. Nech to bublat, hoď tam, dej tam víc pepře. Tak víc omáčky. Dochuť to. Samozřejmě Dimino jsem poslouchala, protože dám na jeho rady, ale samozřejmě mě to s tou omáčkou právě znervoznilo s tím, že jsem ten sýr na té pánvi nechala a dolela to už jenom tou smetanou. Začíná to tady vonět? Co? Začíná vonět? Začíná to tady vonět. Co teďka chceš dělat? Stáhnout trošku lívanečky. Ale myslím, že není čas. Máš 6 minut na to, aby si udělala... 6,5 minuty zbývá. 6,5 minuty. Furt ubírá, že jo? Musíš to smažit, protože lepší jich rychleji, oni dotáhnou, protože ty jich odložíš a oni budou ti fungovat. Hele, teď vařím já. Ale... Ty chudinku rozhodíš úplně. Ne? Já jsem na to právě zvyklá. Tak o tom to je. Dimi jako vždy je úplně stejný, kibicu je pořád stejně a já už jsem to nevnímala, ani minule jsem to nevnímala, takže teď mi to přišlo prostě, jakože to k tomu patří. Ale já už bych tu pánvičku teda taky jako zapla, už bych dělala tu panenku. Ale... Panenka až nakonec, to nechám třetímu. Ty jo, ne, nenechávaj, ale posledních 3 minuty před koncem zapneš pánvičku a hodíš to tam. A co utáčíme, livance? Mrkneme se na ně. Co tomu říkáš? Hezký. Míchni tu omáčku. No, to už bych řekla. Dej, furt nechy bublat, aby to mlíko krásně se provařilo. Přidej tam klidně víc teďkajší hrst syru, aby to bylo prostě konzistence úplně tuha. Jaký to je? Ještě tomu něco chybí, minimálně pepř. 4,5 minuty zbývá. Vem si talířek a na malinký talířek začni vyhazovat lívaničky. Hmm, a teď to ještě jednou právě takhle otočíme a ono to bude úplně akorát. No. Nebude to černý, to nebude barvička. To suchý. Je hezká, já tam nevidím. Taky nemusíš. To je překvapení. To se někdy, no. Tak musím kontrolovat, ale jsem starší brácha, musím prostě do toho jet. Pánočku, už umíš vařit, ale to už seš holka na vdávání. Ty jo, to ne. Třeba. Tak za měsíc mám svatbu, mám rok a půl starou holčičku, takže už si myslím, že na čase to stvrdit taky třeba tou svatbou. Musí být to tahoucí. Podle mě omáčka prostě sírová by se neměla táhnout, jako táhnout si může smažený sýr, ale ne omáčka. Dimo, ty doma vaříš hodně, viď? Hele, a s radostí. Spíš víc kibicuje. Kibicuje. Než vaří. Vaříš rád pro sebe nebo spíš pro ostatní? Se svým jídlem si vyhraju, ale jako je pro ostatní, aby mě kritizovali, tak to moc ne. A sám to děláš. Tak to je vždycky. Nakynuli. Krásně maličký. Hele, už je potřeba, aby si dala tu pánvičku. Zehřát. Panenka čeká. Tak. Zbývá 2,5 minuty. Hele, tu syrovou omáčku stav a zapni úplně na maximum a dej rozpálit olej úplně. Já to možná sním tady zatím. A ještě ne, ještě ne. 12 minut. No. Celý. Kolik máš? Jednu porci zatím, že jo, smaženou? Jo, jednu a kousek. Těsta bylo dost, myslím si, že lívaničku mohlo být víc. Ale to je hodně, každý dostane jeden na ochutnávku, to bude prostě sranda. Máš tam dost oleje? Přidám, ale nechce se mi to přidávat na rozpálenou, ale nic jiného mi nezbyde. No, je to prasečák. Protože v tom to musí 30 trošičku plavat. Je to takový hodně spokojená. Špatný, když dolejváš olej prostě. No jasně, dost... ale tak... Rád to vidím. Tak zavři oči. Tak samozřejmě co jiného mám odpovědět, jako když kibicuje, tak prostě když už mě to rozčiluje, tak jako mu musím trošičku tu pusu zavřít. Moje segra si myslím, že ještě nebyla jakoby naštvaná, a když jo, tak hot, je to segra, zítra probudí se, bude dobrá. Už servíruješ? Tak připravit mu to můžu. Nebo mi to tam sníš? No, právě. To by se taky klidně mohlo stát. Výměna! Hele, výměna, pojď. Pojďte, přichází Radek. Tak minule jsem byl druhej.
A bylo to takový jiný, protože když přijdete poslední, tak už víte, že jenom doděláváte. Ahoj, ahoj. Ahoj, Radku, čau. Jenom házej, panenku, rozpálený olej máš. Omáčka je taky hotová. Dneska už jsem byl úplně překvapený, že už dneska už je v podstatě všechno hotový, už jsem jenom čekal, kam si můžu sednout. Bylo to rychlý, Radek nakonec už potom v podstatě neměl co dělat, jo, jako měl tam takový odpočinek, už bych řekla. Já si myslím, že otočím tady kámoše. To můžeš. Já když jsem přišel do studia, tak jsem se rozhodl nejdřív otočit lívance, aby se náhodou nespálili. Protože po zkušenostech, co jsme si je zkoušeli, tak víme, že se potom ve finále dělají trošku rychleji. Házej panenku, je čas. Tam bude jenom sůl a pepř na té panence? Ano. Je to horký nebo nebylinky? Jo, je to jako žavý to, ale... Ale je to slabý. Ještě to neprská. Přidejte. Určitě jsem měla pořádně rozpálit pánev, ale ona byla rozpálená, ale hold, neprskalo. To bych tam možná celý nedávala, počkej, se to rozpálí. Úplně naplno, ale udělej jenom sprutka, aby byla růžová jakoby zevnitř. No, Radku, ty musíš být ale absolutně spokojený, ty už vidíš, že já už to máš naservírovaný, všechno připravený. Já už jenom pomáčku. Ochutnej, dodělej, kompletně. Máš teďka čas. Co by si tam dal? Já myslím, že je dobrá. Dobrá. Kořeněná, super. Jediný, co možná ještě je fakt dobrý. Vem petržel nebo tymián a prostě jenom na máslo nemáme. Co tam máme? Olej jenom. Kůrník. Já myslel, že jenom krásně do tím. To máslo by bylo vynikající. No právě. Nemáme, tak nějakou bylinku. To je moje blbosti, no. Jsem měl zjít ještě máslo, nevěděl jsem časově, jak to budeme stíhat. To máslo jsme neměli ani v receptu, ani prostě to už jsme vycházeli ze situace, protože ten recept jakoby vařil jsem možná jednou, dvakrát. Jenom bylinky lehce by prostě osmažil na malinký pánvice. Já bych je hodil k masu. A hodil já bych k masu. Taky hodil nebo hoď to masu. K masu, aby provonil. Bylinek tam bylo, myslím, dost. V té omáčce byly, že zkoušeli jsme ho, nebo já jsem ho dával i na to maso, takže myslím si, že to bylo dodělaný. Tak ukaž tady. Ale hlavně to maso. Koukni se, lívanečky, už rovnou servíruj, nezabývej se, nestracej čas. Tak ty, co ti zbydou, potom můžeš dávat sem ke mně, není problém. Jo, koukej, jak úplně krásně mu tečou sliny. Není to málo tři lívance? Ale, degustační porce. Já úplatky neberu, jo. Tak já si nemyslím, že to byl úplatek, já si myslím, že to byla klasická ochutnávka. Jo, bylo toho navíc, takže proč ne? Nepálí se ti maso? Ne. Cítím, ne. Já bych se na něj možná i mrkla. Já si myslím, že se nás nesnažili rozhodit, sami byli rozhozený, takže spíš poradit. No jo. Tak co? Musí hodnotit až na konci. Až na konci. Takovýhle si pamatuju z hlavního nádraží, tam je měli taky. Tak já si nemyslím, že to je urážka, že jo? Nikdy nevíte, co na jakým nádraží byl. Mohl být třeba někde na nějaký luxusním nádraží. Ale já tam ještě hodil, máš česnek, hoď tam česnek, ono ten, teďka k tomu masu, krásně si to, ten česnek nasáje tu z oleje. Tu. Jenom ho překroj, ten česnek. Tak já jsem otázku na česnek rychlosti zvážil a usoudil jsem sám, že se to vyplatí ho tam dát. Zbývá ti pět minut klidu, pět vteřin, ale lážu, plážu. Uvidíme výsledek. Krásně to jsem zavání tam v něm. Myslíš, že stíháš všechno? V tomhle čase. Máš čas ještě? Ale já si myslím, jo. Že ještě stihne ještě pokecat a nabídnout tady kolegům. Ještě dojdu do krámu koupit to máslo. No, to máslo, když tady nesmíš sáhnout na ledničku. Ale tak co, jak to vypadá? První už budu stahovat. První stahuj, hele, dej tam už omáčku. Ti lívance přidají lehce prostě to omáčko a na to polož prostě ty medailonky. Pak já tomu bych jenom... možná trošku i ty medailonky přelila, ale jenom fakt jenom kousíček. Kousíček, no. Vyhraj si ty. Radku. 3,5 minuty. Máš ještě hromadu času. No musím říct, že se na to opravdu těším. Tak to jsem rád. Modří, těšíte se? Vypadá to krásně a voní to hezky. Jo. Mm-hmm. Ale myslím si, že to bude takový suší teda. Ne. A jako masnější. Uvidíme. Ale... Tak já si myslím, že panenka nebyla vysušená, protože pánev nebyla tolik rozpálená, takže se tam musela být o chviličku díl. Takže já si myslím, že byla úplně akorát. Ta hutná omáčka smetanová, ta bude, ta sírová, ta bude jako hrozně taková masný. No, masný, těžký to bude. Poslední dvě minuty. Ten česnek, co s tím česnekem, bože tam pak dávat nebo ne? Přesně, až na konci. Porci po tu omáčku a po tu panenku prostě. Nebo klidně na omajdu, lidi to jedno. I na omajdu klidně, ono to pustí tu šťávu teďka do té omáčky, máš krásně čas. Trošku i mimo, ať se to dá namočit. No. Tak já si myslím, že jsem to nandal dobře, ještě jsem si stihnul očistit talíře, protože to trošku pokapalo a ve finální verze byla úplně úžasná. Minuta. Tak kdo bude mít největší hlad? 15 vteřin. Nevím, hele, teďka tam dej česnek. Škoda, že prostě to je moje blbost. Měl jsem vzít to máslo a prostě tam ještě spařit. Se nedá nic dělat prostě, tak jak to je.
Ale máš... No, jestli to, ten česnek bude vůbec. Já si myslím, že bude. Radku, 55 vteřin. Tak to máme. Jsi hotovej. Akorát? Akorát, ale já jsem to začal trošičku, nasadil jsem větší tempo, než obvykle pro mě. Mín jsem kecal. Mín si kecal, jo. Já si myslím, že moje kolegové a spolu, jakoby, spoluhráči vedli se moc dobře, šli prostě najisto a už to měli taky bez toho stresu, takže byli úplně superový. Tyhle, co tady ještě děláme? Hele, už jenom... Zbývá ti 35 vteřin. Vyprdni se na to, ať to tam zase není moc. Hele, zeleného, dejte jí bazalku. Slyši, modrý vám radí, dejte tam něco zeleného. Bazalku bych tam taky necpala. Bazalku bych tam taky nedala, protože bude moc aromatické. Já myslím, že takhle to je akorát. Ohledně bylinek, já si myslím, že tam byly už dost a já překombinovat to, bál jsem se těch chutí, aby to neskazilo chutě ve finále, aby nebyla pořádně cítit ta panenka a ty lívanečky. 12 vteřin. No, hele. V jednoduchosti je krása. 5, 4, 3, 2, 1. Konec. Super, gratulujeme. Radku, já ti poprosím ještě, aby si šel ke mně, jasně, aby si vzal jednu porci, vyber si nějakou a odnes ji svým soupeřům. A já jdu s touhletou krásnou panenkou za Radkem Jakubcem. Radek to naservíroval hezky, akorát teda to maso mělo být fakt na tý rozpálený pánvi. S dnešním jídlem jsem spokojený úplně velice. Já doufám, nebo doufám ve výhru. Já si myslím, že soupeři jsou skvělí a tak uvidíme, tichá voda, břehy melé, tak záleží na výsledku. Já jsem dneska spokojený nadmíru, takže 10. Dneska bych se ohodnotila asi tou 9. Nebylo to dokonalý, ale myslím si, že rozhodně to nebylo zlý. Tak já si myslím, že dnešní jídlo bylo 9. Radku, já jsem se rozhodl, že tě to dneska nechám opravdu zhodnotit jenom tebe. A vůbec ti nebudu skákat do řeči. Tak ale budeš, vůbec. Tak to až se najíme, potom budu mluvit. Ty jinak ti neřeknu vůbec nic. Čipnou kaši dneska, víš. Tak jo. Pojď do toho. Tenhle tým si stěžoval na to, že nemá máslo. Máslo, to je to poslední, co mi tady u toho jídla chybí. Mě hodně vadí taková nepříjemná konzistence té omáčky. Stal se z toho až takovej tvaroh teďko. Mm-hmm. Ty lívanečky jsou strašně nasáklý tukem. Čím je ta chyba? Příliš mnoho tuku použili na ty lívance, jinak chuťově nejsou vůbec špatný, maličko bych je dosolil. No a to maso, když se jedná o panenku, já se mnohem radši, když se dělá v celku, do růžova a potom se krájí na plátky. Je to mnohem šetrnější úprava. Ta pánev nebyla dostatečně rozpálená na tu panenku. Měl to vyndat, Radek, počkat si, až bude pořádně rozpálená, vrátit to zpátky. Maso dle očekávání chutná jako panenka. Hodně pepře. Zdá se ti? Je to chutná, je to víc udělaný. Proto je přesně pro mě. Proto je to akorát určitě. Dobrá, tak uvidíme, co nám předvedou modří. Lívanečky výborný. Jo. Maso mám radši méně propečený. Určitě. Na mě slanější. Na mě ne, jako je to dobrý, ale... Ale jinak jako propečený dobrý. Nemá to šťávo. Nemá to chvůl. Ale jak to jako není špatný? No, hrozí nás to. Já myslím, že ne, jestli nám to povede. Jídlo červených nebylo jako nejhorší, ale byly tam chyby, jako které by mi tam vadily. Vadila mi třeba u té omáčky, že nebyla hladká, že byla hrudkovitá. Na té panence je vysušená spíš, nemá takovou tu šťávu. Nedělala bych takhle slabý ty plátečky. Panenku bych určitě dělala v celku, určitě, a pak ji nakrájela, protože fakt ztratila tu šťávu. A jinak lívanečky super. Jídlo dobrý, ale pro mě nebylo vynikající. Omáčka opravdu přesně taková hrudkovitá. Lívanečky teda byly vynikající, ale hodila bych je třeba k něčemu jinému. Potom, co jsem ochutnala jídlo červených, tak si myslím, že bychom mohli vyhrát, ale nebude to tak jako moc lehký je porazit, protože bylo jako dobrý, ale bude to asi těžší, no. Vidím, že bychom mohli vyhrát. Myslím si, že my jsme lepší v tom, že jsme tým a často spolu vaříme. Tak myslím si, že jsme lepší, protože jsme rodina, víc se známe, umíme spolu komunikovat tak jako, že fakt jako prostě dobře a takže jsme lepší.
Nevzala jsem med a dionskou hořčici. Kdo zlobí nejvíc? Manžel. Pořádně nás a střídáte se. Já miluji ryby. Červení mají dovařeno a my už tady máme připravený modrý tým javorky. Děvčata, jak se těšíte? Jo, těšíme. Těšíte se. Máte nějaký svůj tip? Máme. Co byste chtěli dělat? Máme. No, když jsme dneska přijížděli, tak jsme byli všichni hrozně nervózní, protože jsme nevěděli, do čeho jdeme jako. Byl to takový zvláštní pocit. Nevěděli jsme si, jestli se těšíme, anebo bojíme. Tak já vám dám na výběr ze tří vašich receptů. Jsem zvědavý, jestli v něm bude i ten váš tip. První, losos s hořčičným máslem, druhý, panenka na fazolovém lůžku a třetí, kuřecí prsa se sušenou šunkou a vejcem. Poraďte se mezi sebou, který z receptů to bude. Losos. Jo? Takže losos. Rybička. Mamka má ráda ryby, ale moc je doma nedělá, takže na to není zvyklá vlastně na tu přípravu, takže proto se i toho trošku bála. Už jsem si myslel, že tady bude souboj panenek, ale bude to losos s hořčičním máslem. Dobrá, můžeme jít losovat, takže já spouštím časomíru teď. Vyberte si pořadí, ve kterém vaříte. Sojka. Kdo pak má jedničku? Super. Já mám jedničku. Maminka, výborně, tak pojďte. Jsme doufali, že budu první. Nevyšlo to. Vylosovala jsem si jedničku, ale chtěla jsem být radši dvojka. Byla jsem ráda, že jsem si vylosovala číslo 3 kvůli té dekoraci. Marcelko, běž, vybírej všechny suroviny, které potřebuješ na lososa s hořčičným máslem. Dvojka bych radši byla, protože jsem se bála, že něco zapomenu. Jako druhá jsem tak nějak ani být nechtěla, jsem chtěla být první. Hlavně nemám ráda čekání, takže jsem chtěla mít hnedka všechno za sebou. A hlavně ty ingredience jsem všechny uměla naspaměť já. Losos je základ na tohle jídlo. Losos. To by bylo blbý, zapomenout. To by bylo špatně, kdyby to zapomněla. Opravdu špatně. Ryba bez ryby? Ryba bez ryby. Máslo. Tak nahradíme to masem. Marcelko, minuta a 25 vteřin ti zbývá. Pojď, vem si, co potřebuješ. Pojď. Čas běží. Pořádně to roztočíme. Minuta 10. Sůl, pepř, veškeré koření, olej. Co potřebuješ? Brambory. Co ještě bereš? Brambory. Dobře. Vem si brambory, super, na 4 porce. Jsi šikovná, opravdu. Bereš si pouze to, co potřebuješ. Ještě máš 40 vteřin. No, honem. Citron, limetu hledám. Podívej se do foku, ještě si něco nepotřebuješ. Nahoře, dole. Proběhni to rychle. 15 vteřin. Výborně. Rychle, ještě to promysli. 5, 4, 3, 2, 1. Tak, v klidu, uvolni se, Marcelko. Pojdeme se podívat, co všechno máš. Filet z lososa. Lososa máš krásnýho. Brambory, ty jsi si vzala. Smetana máš. Ano. Smetanu. Lžíce másla. Máslo jsi si vzala. Pepř. Plnotučnou hořčici. Tu máme tady. Nebo dižonská hořčice. Chtěla jsem, no. Chtěla si. A tak možná bude tahle ta stačit. Máslo, citron, olej, petrželka, polníček, med, balzamikový ocet. Nevzala jsem med a dionskou hořčici a myslím si, že to určitě bude chybět. Na té chuti to bude znát. Med si zapomněla. Uděláš to i bez toho? Budu muset. Uvařit z těch ingrediencí se dalo. No. Dobrá. Tak můžeme jít na vaření? Můžeme. Jdeme na to. Já spouštím časomíru teď. Tvých 8 minut právě začalo. Čím začneš? Vezmu si na brambory. Když se mi to moc nevejdou. Kuchyni jsem se orientovala. Chvíli dobře, ale chvíli jsem taky zazmatkovala. Tak mám ten větší. Není to zbytečný takhle velký kastrol? Teď už ne. Bude se tam dlouho vařit voda. Jako příloha bude bramborová kaše? Ano. Mhm. A není tam mlíko, ne? Do bramborové kaše? Nebo bude všuchat? Tam dáváme smetanu. Jaký bude postup? Takže, nejdřív si ohlup brambory. Dáš si to vařit? Tak dám si. Tady? A naplno? Ne. Zatím, no tak. Takhle bychom to nechali. Škrabku. Takže si ohlupu brambory. Chtěli jste jít v tomhletom pořadí? Nechtěli, já jsem chtěla být druhá. Já jsem se bála, že něco zapomenu. A taky jsem zapomněla. Máš ještě 6 minut, je krásný čas. Baví tě vaření? Někdy jo. Co vaříš nejradši? Omáčky. Loupání brambor mě nevadilo.
a snažila jsem se tak nějak, aby to stihla co nejkratší době. Na chalupě taky vařím, vesměs pro všechny, když přijedou děti. A už jsi babička? Dvakrát. Dvakrát, dvojitá babička. Ty starší je 15. Vnučce? Ano. Tak to je krásný, to nevypadáš na to. To je Alči, dcera, pak má ještě 12 letou. A nezloběj? Ne. Já mám. Kdo zlobí nejvíc? Manžel. Manžel zlobí, to je náš úděl tohle to poslouchat, no. Že manželé zlobí. Naštvat. To mě doma vynadá, ale to ne. Zdraví manželku. No. Pořádně naštvat manželku, to umí jenom manžel. Pozor. To jsem říkala, že doma nejvíc zlobí manžel, ale jako člověk to tak nemyslí, že jo. To loupání brambor, to je strašná práce. Mm. Tak už do toho moc nekycej. Marcelko, věříš tomu, že to zvládnete dovařit do toho časového limitu? Zbývá vám 23 minut a 10 vteřin. Věřím. Holky jsou šikovný. Už jste ten recept vařili doma? Ano. To byla jasná volba? Nebo jste chtěli i něco jiného? Máte tady i panenku? Já jsem si teda původně říkal, že bude duel panenek. Chtěla jsem. Ale to dalo posoudit, jaká je lepší. No, právě. Určitě. Volba lososa nebyla jasná. Měli jsme typ panenku. Ale jelikož to dělal druhý tým, tak nám to nepřišlo takový originální. Uděláme menší kousky. Jenom pozor, připomínám, nože jsou opravdu ostré. Vidím. Se pokus neříznout. Jo. Voda se ti vaří, tamhle se ti dovařila. Bývají ti 2 minuty. Je. Co červení, jak se vám líbí to tempo? Ale zatím tady chtěl poradit struhadlo. Já jsem chtěl poradit struhadlo na těch. Jako na tu kaži, že by si to nastrouhala do toho. To by byla hned, že jo. Jedeš dobře. Tak na čas jsem ještě nevařila. Bývá ti minuta a 20 vteřin. A zbývá ti posledních 5 vteřin, takže 5, 4, 3, 2, 1, ruce pryč a střídáte se. Jsem spokojená, jak jsem to stihla na těch 90%. Ještě jsem chtěla toho lososa trošku připravit, okořenit a otypin. Můžeš radit, Marcelko? Brambory se začaly vařit. A jsou tam kosti lososu ve filetu? Snad ne. Nebude vytahovat něco? Ne. A kůži necháš, nebo já? Jo, tu nechám. No. Kůži budeš nechávat i s těma šupinama? No to asi ne, ale... No právě. Já bych ji možná stáhla. No troch, buď tam jsou... To ne, to nestahuji. Ale kůži, ne. Ale těch šupiny jo? Jinak. Ale kůži tam ne. Proto dala si ne. Já si myslím, že jste začali blbě tím, že měli jste ještě neřezat, stáhnout prostě celou. Celý, bylo by to jednodušší, no. No já jsem nejdřív lososa nakrájela na porce a pak právě jsem neodšupinovala, takže jsem ještě musela narychlo všechno dodělávat. To jsi trošku přidělala práci. Možná. No. No právě, říkám, ten velký flek mohla si hodit do vody a jet. Docela jsem se zkomplikovala, ale zvládla jsem to no nějak. Takže se vaří jenom brambory? Ano. No tak jenom brambory. No to je základ. Bylo to docela dlouho, než je maminka tady. Hlavně jsou loupány. A nakrájený. Nejsou nastrouhány. No ale... Radili mi, já tě nastrouhám. Jo takhle. No, do kaše. Já to dám na malý kousky. No. Marcelo, ještě řekni, jestli jsi něco zapomněla, abyste o tom věděli. No, zapomněla jsem med. Pohodě. To se zvládne i bez něj. To jsem zapomněla a nemám tu dionskou hořčici. Tak to si nemyslím, že by byl nějaký velký průšvih. Ta hořčice tam určitě chyběla, ale nebylo to nějaký zásadní, takže bylo to v pohodě. Za to jsem tam dala citron i limetu. Fajn. 7 minut a 50 vteřin ti zbývá. Ti věřím, Pavlí, to zvládneš. Pavlínko, a nevadí ti, že ti do toho furt dima tamhle tak kecá? Ne, vůbec. Klidně mu něco řekni. No. V pohodě. No, tak jakoby, já Dima je hrozně ukecený, on kecá hrozně rád. Ale já jsem zatím neporadil nic špatného, jenom stáhnu šupinky. Kdybyste zvolili trošku jiný postup, nebo byste to dělali? Ale zatím úplně asi stejně. Já bych to možná stáhla z kůže. Já si myslím, že losos je lepší s tou kůží. Vypadá to i líp, bych řekla. Marcelko, jak to jde, Pavlínce? Dobrý? Jo, jde to. Jsi spokojená? Jo. Vaříte doma spolu? Jo, vaříme. Jako jo, viď? Docela jo. A ještě bydlí s náma doma. No jo. No jo. Naše studenčka. Ještě doma máte miminko svoje, no jo. Bydlení s rodičima v pohodě, no. Co studuješ, Pavlínko? Chci dát teďko trošku rozpustit to máslo. A to je hezká škola. No právě. To je taková, jako je máslo studuje. Rozpustit máslo. Tak nám to řekni, co studuješ? Studuju zdravotnickou školu, vlastně už jsem dostudovala. Mhm. Takže teďko nějaká výška, no.
Chtěla bys být doktorka? No, jako ráda bych, jo, ale ono to není tak lehký. Kdybych si měla vybrat jako práci, vaření nebo zdravotnictví, tak asi zdravotnictví, protože já mám ráda pomáhat lidem, takže to zdravotnictví určitě, no. Takže vlastně, když se někdo žízne, máme pro něj pomoct. Od toho jsem tady já. A máte taštičku, certifikát? Všechno tady máme, mladý muži, všechno. Se rozpouští. Ano, tak jaký bude další postup? Podívám se na ty brambory. Osmahnu. To ještě je čas, to ještě ne. Jo, jo. To ještě ne. No a možná si můžu už připravit talíře. No a budeš s tím máslem budeš dělat? Ty už chceš připravit talíře na servírování, jo? Možná jo. Tak zbývá ti ještě necelých 5 minut. Já jsem začala připravovat talíře už uprostřed vlastně časového limitu, aby vlastně ségra už to rovnou mohla vlastně všechno naservírovat, naporcovat, aby to měla jednodušší. Tak jsi vzala to, jo? Já nevím už. Je to polníček, ale... Jo. Ježišmarja. Tak uděláme ten salát, že mám ten med. Tady to už můžu vypnout. Mě furt zajímá, co bude dělat s tím máslem. 4 minuty ti zbývají. Jo. A bude nějaká šťáva podlosost nebo s nějakým něčím? Jo, to bude to hořčiční máslo. Právě jsem zapomněla tu druhou hořčici. Tak si musí uskromnit. Tady tu jenom, dobře. To budeš dělat tu omáčku? Jo, budu se dělat to hořčiční máslo. A to se dělá z másla? A hořčice. Tak. Krásně to voní. Máslíčko. Chceš už to tam dávat? Jo. Víš, co mě tady máslo bude dát? Ten polníček, že asi salát k tomu. Jo. Ať se ti nespálí ten olej. Vejde se ti to? Jo, vejde. V pohodě. Nasolila jsi ho, toho lososa? Jo, jo. Jaký máš nejoblíbenější jídlo? Sushi, ryby. Já miluju ryby. Takže losos, to je pro tebe hračka. Jo. Takže syrový je losos spíš. No v sushi je syrový, to je jasný. Krevety a chobotnice, to mám taky ráda, takže si užívám vždycky dovolenou u moře. Tak, popepřím. To už je hotová? No, jako jo. Ještě trošku osolím. Myslíš, že ty brambory by mohly být? Zkus to. Tam přidám ještě brambory. Nechceš to ochutnat? Já moc jako neochutnávám, když jako vařím. Proč neochutnáváš, když vaříš, tak to musíš přeci ochutnat. Většinou se mi to vždycky podařilo tak nějak dochutit jako i bez ochutnávání, no. Sázím na štěstí, no. Ale když se to dneska nepovede, tak nevyhrajete 10 000. Abych to radši ochutnal. Zbývá ti necelá minuta. Mm-hmm. Jak vypadají brambory? Brambory vypadají dobře. Taky stahni z cetě, ať už jo, já má vypnu. To jsou boje. Máme doma plyn, takže ta indukce je taková složitější. Zbývá ti 30 vteřin, půl minuty. Já to už neslejval, počkal by na tu další. No, ať se nebo to stihne. 10, 5, 4, 3, 2, 1. Pojď, Pavlínko, střídáte se. Oso se peče, to ještě mám asi chvíli nech. Nervózní jsem byla, když jsem přebírala štafetu po sestře, ale jakmile jsem začala vařit, tak tréma spadla a zaměřila jsem se jenom na to vaření. Když přišla Alenka, byla zmatená a než se zpamatovala jako chvíli, tak to trvalo, ale bylo to v pohodě. Tu kaši, to je teďko čerstvě slitý. Teď je to sezený. Takže tam dej smetanu. Jenom sezený, jo? Jo, a tamhle je ten mixer. Alenko, tak těšila jsi se? Strašně. Jsi připravená to všechno dovařit? Máš 9,5 minuty, za tenhle ten čas musí být na talíři 4 porce. Rozumím. Dimo, ty začínáš být trošku nervózní, koukám, že už i mlčíš. To ne, nech to tam. Nech to. To bude vodnatý. Tam máš hrozně moc vody, jo, hrozně jo. Moc vody. Já jsem slívala vlastně brambory a nechala jsem tam ještě trošku vody a toho jsem si nevšimla. Tak jsem je raději docedila. Myslím si, že by to nebylo pak chutilo vůbec dobrý. Hrozně moc vody tam. Právě nekoukala, no. Vem si utěrku, neseš utěrku? Ne, vem si utěrku. Se hlavně nespálíš, pak se spálíš a bude to horší. Přesně. Ale radši v klidu. To, že mě do toho povídali soupeři, mě vůbec nevadilo, vůbec se mi nevnímala. Máš ještě 8 minut, 35 vteřin. Mm-hmm. Klidu, neznervozuj se. No jsem strašně nervózní. Ne, klid, už to máme skoro. Jsem na to zvyklá a mám to docela ráda, takovej stres v kuchyni. Důležitý je, abyste to dovařili, naservírovali a aby to bylo dobrý. Já si myslím, že se kaše povedla. Nevím, jak chuťově, ale texturou určitě. Mrknem na toho lososa. Jseš ráda, že jsi šla jako poslední?
A na jednu stranu asi ano. Aby o tom možná ještě chvilku, no, uvidíme. Je dobře. Když tak opak otočíme znova. Nebo já to možná dám, on je silnej docela. Jo. On dojde. Vypadá dobře. Jo, a dej to asi na mě. Je malinko jenom. Ale jenom pomůžu ti. Tady? O málo. A už běž na tu kaši. My se Sagrou hodně komunikujeme, my jako jsme v neustálém kontaktu, my si voláme i pořád, takže já jsem jako měla potřebu radit. Ještě trošku možná, ne? Je to ne. Tady se moc neochutnává, ty budeš chutnat všechno nebo nebudeš? Já moc, když vařím, tak neochutnávám. Ty taky ne? Ne. A většinou to teda odhadnu. Já nevím, nejsem na to zvyklá, já nevím. Ochutnávám, a když je to hotový. Moc nesolím, nekořením. Beru to tak, že si to každý může dodělat sám podle sebe. A tady to asi nejde, no. O, tak to jste mohli teda tomu hodnotícímu kuchařovi Radkovi udát jenom lososa takhle syrovýho. A to pár brambor. Dělej si ho sám? A on by si to dodělal sám, tak jak to má rád. Pabí, dávala jsi tam máslo nebo něco? Ne, to tam není, takže máslo. A jinak to šiší máslo už je celý hotový. Tak, to takhle došlo. Hele, ten losos už asi dolů. A jestli ještě stihne ten salát? Je to hotový? Jo, podle mě. Co ta omáčka hořčičná? Ta už je hotová. To je hotová. A co se to rozpouští, máslo? No, to tam jenom zamíchej ještě. Jestli tam chceš přidat trošku smetany nebo to nechat? Já to ochutnám hnedka. Až na to nejsem zvyklá. Konečně se bude chutnat. Ty jsi taky nechutnala? No tak já měla syrovou rybu a syrový brambory. To pětku, možná bych to dala ještě mě. Není co ochutnat. Tam není co ochutnat. Nevařím, nevařím. Je to hotový? Prosím tě, kořeněný jsou. Jo, to už nech. Citron, citron. A kde ho má? Tam tady? Je citron a limetka, jestli prostě... Citron, limetka. Mám hlá radši oboje. Vezmeme si novej nůž. To tady trošku utřu. Tamhle nůž. Tady před tebou jsou nože. Nepřemýšlej, jaký. To je jedno. Prostě ber. To, že jsem nemohla občas nějaké náčiní v kuchyni najít, tak bylo určitě stresem. Určitě, a přiznám se, zmatkovala jsem. Já jsem prostě plašan, takže... 4:50. Já už to asi servíruji, hele. Ne, mě se ten losos tak ještě nedá. Tak jestli máš čas, tak ten salát ještě. No to ať to ale naservíruje, možná tu kaši už ne. No tak tu kaši udělej, no. Tak co? Cajk. A když jsem ochutnala horčičnou omáčku, tak ta mě teda vůbec nechutnala, byla strašně kyselá. A bylo to z důvodu, že mamka zapomněla med. A ten tam strašně chyběl. A ta omáčka dobrý, jestli nějak zkysla, když to... Ne, to se mi nezdá. Co tam, co tam dala nezdá, cukr? Ne? Tam chybí ta, Jones, cukr. Ta druhá hořčice. Cukr není. Med nemám, taky není. Nemám med. Proč je tvářila se, když si spolkla, já nevím co, citron. No. Zoufale jsem hledala po kuchyni aspoň cukr, ale bohužel... Co udělá prostě, mi tam chybí cukr aspoň, nebo prostě něco... Sladkýho. Já s dnešním jídlem jsem spokojená, akorát nevím, jestli ta hořčičná omáčka se povedla, protože ségra a ten její pohled, tak toho jsem se trošku lekla. Myslím si, že tou smetanou se to trošku... Určitě ve výsledku byla jiná chuť, ale určitě to nebylo tak kyselé, jak to bylo. 3:45. Ty vado. Nandavej kaši. To je dobrý, to je dobrý. Rybu zatím nech. Co ten polníček, tak ještě něco s tím. Polníček. Škoda to neudělá. No. Zkusíme ho. Když si ho vzala, tak něco s tím vyveď. Tu kaši. Nějakou mísu někam, se nahoře. Tady máš misku. 3:15. Alenko, pojď. Servíruj. To možná doděláš naposled. Nabíračka. Ano? Jo. Tak, rozmícháme tam to máslo. Se nám hezky rozpustilo. Není ten losos už suchej? Co? Ne, mně se líbí. Jo? Myslím si, že losos byl na pánvi akorát. Ono to je dobře vidět z toho boku, takže myslím si, že to bylo perfektní. Mně taky. Tak dávej. On je docela vysoký. To je kaše pořádná, ta drží tvar. Jak ze závodní jídelny. Jsme hladoví. Krásně. Alenko, 2:10. To kůží dolů, to jde asi ne? Mm. No tak to je jedno. Zda se servíruje losos kůží nahoru nebo dolů, se přiznám, že nevím. A jak na mě pokřikovala sestra nebo někdo, tak jsem zazmatkovala. Ne, kůží nahoru, proč ne? Ten polníček tam chybí, pojď, ještě 1:45. Nějaký vteřin. Salátek, proč je času takový... dost, ne? To takový nemůžu. Zalej to omáčku, omáčku. Vem si tu nabíračku. Minuta a půl, pojď. Šup, polníček. Jo. Dobrý, no jo. Tak. S výsledkem aranžování na talíři jsem spokojená. Mám ráda takový moderní styl, takže
Snažila jsem se to udělat do moderna. Poslední a hlavně olej na ten polníček, osolit, opepřit a to stačí. Jo? Super. Jo, jo, olej, hlavně olej. Minuta 15. To stihneš. Dobrý. To dá ještě. Teď už olej. Jsem klidnej. V rychlosti na závěr jsem udělala salát z polníčku, jelikož byl čas. A myslím si, že se teda povedl na to, kolik bylo málo času. Balzamiko ocet tam je za tebou? Tak. Trošičku. No a proto. Promíchám. Minuta! A prdni to tam. To byla rukola. Ne, rukola ne. Nevím, já fakt nevím. To minuta. Promícháme. Krásně stihne. Ruce, pojď, no, rukama. Máš ruce. To nikdo nevidí. No. Rukou to tam první. 40 seřin. Vem to rukou. Jo, ještě ten. Co ten? Já tam nevidím, já tam mám... To je dobře taky. 30 seřin. Takhle. Dobře. Takhle. Tak polníček rukou, šup. Jo, já si myslím, že ségra toho zvládla dostatek. A myslím, že to bylo v pohodě. I ten salát vlastně stihla všechno, takže šikovná holka. Jo. Dobře. 25 vteřin. No, tak vidíš, tak jsi hotová. 15 seřin. Co doma, co děti, dobrý? Výborný. Jo, dneska já ani nestihla ani mluvit. Budou se na tebe dívat. Budou se na tebe dívat v televizi. Určitě, určitě. Tak je pozdrav, podívej se, koukej se. 5 vteřin, pozdrav děti. Ahoj. Ahoj, vidíte si. Ahoj, já mám to natáhnout. Super, super. 2 vteřiny, 1, konec. Máš hotovo. Pěkný, Alenko, zvládla jsi to. Super, je to bezvadný. Byla jsem ráda, že už je to za námi a že se nám dílo povedlo. Poprosím tě, aby si vzala jednu porci a odnesla ji svým soupeřům. Vyber nějakou. Všechny jsou krásné. Bereme lososa a jdeme za Radkem. Dojem svaření našeho si myslím, že není špatný, i když chuťově se bojím, že tam budou chybět teda ty ingredience a nebude to ono. Sice tam byly nějaký omily malý, ale mysím si, že jsme je vyladili, že výsledek byl velmi dobrý. Já kdybych měla ohodnotit naše jídlo, tak mu dám tak 8. Naše jídlo bych ohodnotila číslem 9 na stupnici 10. Myslím si, že bychom mohli postoupit a vyhrát 10 000. Já si myslím, že dneska vyhrajeme. Rodinný tým Javorky nám uvařili lososa s hořčičnou omáčkou a s bramborovou kaší. Mm-hmm. Radku? Tak jo, to jídlo vypadá velice pěkně. Když se podívám na ten citron, já bych se ho nebál opíct, když bych ho dával na tu rybu, ona se ta chuť lépe rozvine potom po té kůži. Kůže je správně opečená, to je fajn. A tady máme baby špenát místo polníčku. To je baby špenát? Hmm. Já to taky nepoznal, člověče. A to se může stát. Samozřejmě oni si toho soutěžící asi úplně nevšimli. Kdyby si toho všimli, tak by ho jistě udělali za tepla. To by pro tohle jídlo bylo lepší. Tak co pak kaše? Tak kaše bych chtěla přisolit mírně. Hmm? Ježíš, ale ten losos je báječně udělaný. Taky bys nesl malinko víc soli. No a omáčka. Omáčka by měla být trošičku sladší. Tam se zapomnělo na med, jestli se nepletu. Je škoda, ale musím říct, že ten losos je opravdu dobře udělaný. Ten losos tomuhle jídlu hodně přidává. To, jak je hezky propečený. Musím říct, že na to, jak já mám rád propečené věci, tak mě pomalu, ale jistě začínáš učit více vychutnat. Ty se tady ještě něco naučíš. Budu rád. Výborně. Budu rád, Radku. A jsem zvědavý, co na lososa řekne červený tým. Vůní to nádherně teda. Vypadá to moc krásně. Já zpočátku kaši ochutnám. Hmm. Je nedovařená, nedochucená. Ta omáčka vůbec není špatná. Hmm. Osob bych chtěl víc dosolit. Hmm. Tu kaši bych rozhodně asi ještě dochutila. Dochutila. Ale jinak je to fajn. Je ten polníček výborný. Ale, vůbec já proti tomu nic nemám. Jedině prostě tu kaši dodělala, protože ta ještě je jakoby nedodělaná. Ale jinak. Jinak je to dobré. Bájo. Takže můžu říct, že jsem takový na vážkách. Vypadá to krásně na tom talíři. Jsou tam prostě nějaké
co by jsem vyčet, maličkosti, ale to jídlo dá, prostě jakoby vypadá skvěle. Já mám trochu obavy, protože to jídlo je vážně skvělý až na tu kaši, ale jinak vypadá skvěle, chutná skvěle, abych jim nic nevytkla, kromě té kaše, dosolit. Mně se to taky určitě líbí, je to krásně naaranžovaný, akorát trošku dochutit jenom tu kašičku, jak říkají tady kolegové. Já vidím svoji šance 50 na 50. Záleží ne teďka ne na nás, ale na Radkovi, jak to prostě kuchař ohodnotí. Určitě asi plichta, nevím. Myslím si, že jako to jídlo stojí za to, nejsem si jistá, jestli jsme to podali taky tak skvěle jako oni. Tak já nám určitě věřím, my jsme už podali lepší výkon než minule a tentokrát to bude jenom na rozhodčích. Postoupíme. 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 Rozsouzení našeho nejvyššího kata Radka Jakubce. Budou to javorky anebo koprníci? Radku, je to na tobě. Já než začnu kritizovat a hodnotit, tak vás musím oba týmy pochválit za ten pozitivní přístup, se kterým jste do toho šli. Bylo docela hezký pokoukání na oba týmy. Jdeme k těm chybám. Tak, co si myslíte, že jste udělali špatně? Červený. Omáčku. Omáčka je úplně zrcla. Úplně. Připomíná vám to tvaroh? No, trošičku, malinko. Takhle se možná vynáví, kdo ví. Jinak v pohodě? Jinak, jo. Mně přišly ty lívanečky hodně nacucaný tukem. Ano, to je. Radek udělal zásadní chybu v tom, že když viděl, že nemá rozpálenou pánev. Že tam dal tu pan. Tak to tam nechal. To znamená, že vy to máte maličko spíš podušený, tu panenku. Měla by být hezky opečená z vrchu. Dámy, Marcelo, jak dlouho vaříte? Přes 30 let. Je to vidět. Byla jste moc šikovná, fakt. Dobrá. Vy víte, že tohleto je baby špenát a ne polníček? Teď už ano. Někdo vám to řekl, že jo? Asi už, dobře. Když dáváte citron nahoru, na tu kůži, tak je lepší ho opéct. Vždycky je to trošku lepší. Rozplyne se tam více ta chuť. Jinak ten losos byl báječně propečený. Úplně super. Vy jste zapomněli na med k té omáčce a strašně tam chybí. Velká škoda. To se může stát v těch prvních dvou minutách a pak už se vezete. Kaše je úplně nudná, normální, nic moc. Nicméně, když srovnám dvě hlavní složky, tedy maso, musím se rozhodnout pro tým modrých. Gratulujeme! Dámy a pánové, dnes tady vyhrává modrý tým Holky Javorky. A kdo to bude příště? Kdo bude za červený tým? Přihlaste se na www.kolotočkuchyni.cz. Budeme se na vás těšit. Mějte krásný večer a hezkou dobrou noc. Naschledanou!